Já potřebuji pomoc od tebe. A tam je dobrý, tam je Freddy, já nevím, kde seš, ale... No, to mě zahodil ten Freddy. Vidím tě. Tak počkej, mě jdu dolů. Kde seš? Já už jsem v pohodě, já už nepotřebuji pomoc. No tak počkej! On si se mnou hraje, on mě drží prostě v prstech. On mě snědl! Jdu si vzít do ruky a jdem, nevím, třeba na stůl. To je nějaký ostrov, počkej, já si dropnu tady k tučňákovi. Proč mě dáváš k tučňákovi? Sorry, on je větší než ty, počkej. Možná poklovu. Dobrý, co si teďka jako hraješ? Koho to je roztavil, ježišmarja. Ty si hraješ nějaký děcko, co prostě má panáčky doma a hraje si, že jo, na rodinku. To je kámo úžasný prostě, no to si hraju na rodinku, že mám tučňáka vlastního. Pust mě! Šup, pust mě tady. Hop. Jdu se schovat. Juhu. Jsem v iglu. Co tam děláš s tím tučňákem? Já ti nesu kámoše dovnitř, počkej. Ale já tam jenom jako nakouknu, jestli tam můžu. Čau. Čau. Počkej, já tady položím. No, dobrý jako. Já jsem šel jenom na kouknout dovnitř. Ale asi mi můžeš vzít někam jinam. Počkej, op. Doufám, že tě nerozmáčknu jak mravence. Díky, že jsi mě zabil. Pomoc mi, ty jsi mě zabil a teď mě někdo krade zas. Já... NE! Prosím, kde jsme, pojď jdi tady rychleji jak ty. S kým si tady hraješ? On mě furt odpaluje tou pánvičkou. Teď jsem plešatej. Mám tě v ruce a jedeme třeba do kuchyně. On mě zase ukradne za chvíli. Ne, neukradne. Ty mě koupeš, nebo co děláš? Já jsem tě chtěl... Počkej, muž. Oh. Ne. Víš, že jsi mě rozmixoval, jo? To je fakt vtipný. Ale už mám tu kšiltovku zpátky. Jo, tedy zase do kuchyně. Tak. Op, ježišmarja. Jseš tam? Nejseš. Běžím pryč rychle. Kde jseš zahrát? Jo, ty jsi mě udol, tak zapomeň. Kámo, zahrát! No, dobrý. Já jsem to věděl, že to uděláš. Ne, ty jsi tam fakt zavřel. Pust mě. Ne, neotvírej to, zombíku. Jo, to přináší tou rukou. Jo. jsem venku, haha. Když tě hodím do toustovače. Neskoušej. Ne. Ne, sakra. Holka, zachraň mě. To jsi letěl sakra. Nikam. Jo, co děláš? Čau. Prosím, ať ta holka zachrání, ty mi chceš ublížit. To je nějaká postavička. Může mi ta holka vzít? Ne. Co je to? Jasný no, tak ty jsi schodil mikrofon. Tak promiň, ale ten zvuk byl bombovej. Totálně dropl mi krák. Jo, spadl mi na klávesnici. Slyšel mě tady, co to je za cereálie? Jo, to nejde ani vzít, je to něco? Kaž? No jo, hodil jsi mě do krabice, no. Ty vezmu a zavřu tě, nevím, do... Oh, to je párek. To je super, že tam je párek, ale já nejsem párek. Já bych ten párek potřeboval dostat ven, ale já se k tomu párku nedostanu. No to je dobře. No to není dobře, já jsem ti chtěl dát ten párek s kečupem a hořčicí. A já jsem zase plešatej. No ahoj. No a dobrý. Přestaň. Tady Nanuk. Tak už je půst konečně a přestaň furt do toho mikráku bouchat. Tak jo. Kam jsi mě dál? Tady jsou sladkosti. Proč rychle, utíkáš? Rychle pryč. Zpapil. Prosím. Jsem v pohodě. Oh, co to je? Ne! On mě našoupe někdo jiný. Jo, ty jsi byl sakra tady v té letici. No dobrý, on mě bere. Tenhle mě aspoň nezabije. No pro, počkej, on mi dává úplně stejně. Dobrý, konečně mám čepici a teďka se ke mně chově hezky. Dobře. Hele, tady jsou půlky a hamburgery. Oh, pan Meloun. Já se nechci bavit s panem Melounem. No pane Meloune, koukejte, koho tady máme. Tady bych tě hodil na... Já bych tě hodil na toast. A teď si zajdu ještě pro ketchup. Hlavně tam vydrž, prosím tě. On mi chce někdo zapálit. Ne, to ne, to se nedělá, to ne. Jde mě do šuplíku zatím. Jo, tak jo, počkej. To je nějaký šuplík. Tady je pavouk. No tak to ne! Tady máš pavoučku, no. Pust! Nechceš udělat nějaký pokrm země a z pavouka, že ne? No to mám v plánu, ale potřebuji si tě schovat do šuplíku. A tady nějaký Aladin. Tak nevím, jestli tohle je Aladin. S čepicí. To je Alach. Počkej, já si tady odložím pavouka. Tak. A hele, prosím tě, zůstaň, jo? No, a já jsem to chtěl. Jsem rád, že ze mě děláš psa. Prosím tě, zůstaň, já potřebuji s tabinou k tebe přiřadit toast. Jo, já odsud nemůžu vylíst. Tak, tady máš.
A co děláš, když si připravíš jaký ingredience? Co? Ne, neutekl si doufám. Ne. Jak ne? Proč ti týpek otevřel? Uděláš si kozy, Já idiot, proč ti otevřel sakra? Fuj! Co to tady je? No jo, no máš smůlu, utekl jsem. No já tě hledám v té kuchyni a tady je jenom bordel všude na zemi. To já nebudu, no. Ne! Ne, ne toho! Já to potřebuji vyzkoušet, počkej. Ne, nebudeš to dělat, ne, zapomeň, že mě odpálíš. Však si zničí celý pokoj tím, jak uděláš ten chvat. Jo, dobrý, ty jsi mě zkousl. Rychle, zachraňte mě, vysvobojte mě, teda prosím. Já to nemůžu vylít, Já jsem chtěl vlízt do té baňky. Jsi připravený? Já odpálím mikrofon. Nejsem připravený. Já bojím, že mi hodí ten joystick. Nedělej to, prosím. To je dobře, že jsi netrefil. Rychle. Jdu se schovat tady do bot. Ty si říkáš, že jsi v těch kroksech? Ne, nejsem. Počkej, já tady možná nevidím tvoje jméno. Ne, neutíkej. Nech mě. Káš? O, čau. Nebudeš dělat koubí, že ne? Ne, nebudu. Neházej mě do toho koš. Hele, jsi připravený. No, jsem, stejně se netrefíš. Trefím, okay. Wop. Tak to se strefil. Je tady Bacon Boy, čau. Já tady mám kámoše, čau. Ne. Dobrý, že jsi nás vzal oba. No já si vás tady vezmu do mojí chaloupky. Tak a můžete si hrát děti. Jak to, že je to tvoje chaloupka najednou? Jsem vevnitř? Je to tady váš postel docela. To by se dobře kroutí hlava jako. Ne. Jo. Ne, pumpky ne. Jo. To je můj kámoš. Jo. Zachraň mě. Přihraj. On mě zahodil a on mě pošimral na zadku. Zdej se, bum. Ty jsi mě úplně stiskl, já se nemůžu vzdát. Tady je tady mýdlo, jsi vězeňský mýdlo. Bojí se. No jako mělo by to fungovat tady tím tlačítkem, ne, podle mě. No, týpek letí. Umíš to? Umíš zamávat? Jo, umím. Ahoj. Udělej ještě něco, co umíš. Proč jsi poslal pusu? Jo, poslal pusu. To vypadalo, kdybys udělal prostě... Tak jo, koukej na mě, jo. Já furt držím tady týpka bez trička, ale to je fuk. Ty draku jeden. Pop. Ty krásu. Je to tam. Zkus se radši trefit s reálným míčem tady basketovým. Musel jsi mě vzít do ruky? Jo, abys zkoukal z první ruky. Jo, ty se koukej a já jdu házet. Budliky. Nech to, tam je holka. Fakt? Jo, tady čau. A jo, ahoj. Tu už jsi měl předtím. Jo, já si rád to vezmu. Počkej, já si dám na ruku. Ježiš, mamko, to tady rostem. Koukej. Já si s ní hraju na ruce. Dejte si pusu. Nechci, pust mě. No, nohama, dobrý, nohama pusa. To jsem ještě neviděl nikdy v životě. Zajímalo by mě, jako co zkoušíš. Jo, ty mi chceš odpálit, tak jo? Ne, já jsem ti chtěl přes... Dobře, to, já nemůžu i ten meč protáhnout přes ten strom. Haha. Tak to ne. Tady chodí Barbie, no má je zabalená ještě. Fakt? Jo, ona jenom je zavřená v tom boxu. Tak to je mega skin. Pojď do kuchyně. Hou. Podívej se, ona je fakt v Barbie tom. Zabalená, prostě v obalu. Kámo, to je hustý. Tak. Já jsem nikdy nejedl Barbie ještě. Ty si hraj s Barbie a já odcházu. Zase! Hop, a můžeš si hrát s Barbie. Tak jo, tak čus. Já ti chtěl zavřít sakra, dobrý, ona tam zůstává. Co furt chceš? Je to černý párek nějakej. No, je to černý párek, no, tak mě prosím tě nech a nepřestan do mě píchat tím černým párkem. To je zábava, viď? Pust mě! Já se bavím. Můžeš je pustit. Nemůžu tě pustit. Ten balonkový meč tam. No to složil ten Michal z kouzelní školky, to se strojil. No, dobře to bimba. Tak ty se jako bimba, tamhle taky myslíš nějaký bimbas. Co s tím děláš? Ty jsi to dal do pusy. Počkej, koukej. Ty seš ten polikač mečů. Já přesně mohl.
Ale to je hustý, že můžeš polikat meče. Hele, víš, co bys mohl na závěr? No. Vzít si pánvičku a mě a tou pánvičkou mě odpálit přímo do toho koše. Nevěřím tomu, že se trefíš.